Koho koupí Arsenal? To sice ještě nevím, ale ukážu vám svoji variantu, koho bych koupil já. Podíváme se na moje ideální nákupy, naopak vám ukážu i koho nakoupit nepotřebuju, ale paradoxně se o něm svykluje nejvíce. Poskládáme i ideální sestavu, no a pokusíme se odhalit i kolik tak CCA můžou mít na přestupy. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Začneme tím, že bych chtěl vyjádřit respekt k Emerimu kterýho jako kouče řadím hodně vysoko a přestože si v Paříži možná trochu pošpinil jméno, tak pro mě je to momentálně ideální volba na lavičku Arsenálu a jeho koncepční práce se mně osobně líbí. Jeho týmy mají jasně strukturovaný řád a přesně víte, co od ní můžete očekávat, přestože v Arsenálu nemá hráče, který by se představoval a prostě pro svůj styl fotbalu potřebuje trošku typologicky jiný hráče. Pokud se podíváme na současný kádr Arsenálu, vidíme velkou kvalitu především v útoku. Auba s Lakazetem jsou fantastičtí fotbalisti a určitě hráči okolo, kterých by se měl celý tým postavit. Nevěřím tomu, že jeden z nich by měl nastupovat na křídle, naopak vidím oba jako čistý útočníky to je první point, od kterého bych se rád odpíchnul. Samozřejmě, jak známe Emeryho, tak rozestavení bude měnit a jsem naprosto přesvědčený, že několikrát během sezóny nastoupí i v sestavě, která bude z křídelníky. Primárně bych ale vycházel z toho, že se bude hrát na dva klasické útočníky bez ortodoxních křídel. Přesto je ale nutný poznamenat, že Arsenal by nových hráčů potřeboval několik a v kádru by mělo dojít k velkým změnám, ale budeme pracovat s tím, že financí na přestup zas až tak extrémně jako nemají. Naprostou prioritou by měli být stopeři, to osobně vidím jako největší slabinu celého kádru a za normálních okolností bych byl jednoznačně pro příchod dvou stoperů, jenže vzhledem k finanční situaci a zároveň i z pohledu, že potřebujeme posílit i na jiných postech, to není úplně možný, takže přivedeme pouze jednoho stopera. Právě na pozici středního obránce bych vybral Maria Hermosa z Espanolu. 24-letý španělský obránce, který začínal v akademii Realu Madrid, ale před dvěma lety se přesunul jako volný hráč právě do Espanolu. Jedná se o stále mladého hráče, který už je ale otrkaný zápasy ze španělské Laligy a jeho tržní hodnota není úplně tak šílená jako u jiných hráčů. Stát by měl něco mezi 20 až 30 milionů euro, což je za takhle perspektivního hráče celkem příznivá suma a Arsenálu by mohl takovýhle hráč dokonale vyhovovat. Zbytek obrany bych teda nechal v současném složení, přestože bych preferoval ještě jednoho stopera, protože si nejsem jistý, v jaký formě se vrátí po dlouhodobém zraní holding, ale bohužel nemáme příliš na výběr a budu mu se důvěřovat. Kraje obrany jsou podle mě vyřešeny fantasticky a není potřeba nakupovat extra hráče, ať už Bejerin nebo Kolašináč jsou špičky na svých postech a z mýho pohledu by byl nesmysl přivádět na tyhle postoj nového hráče. Maximálně náhradního pravý obránce, který by se samozřejmě hodil, ale na ní už nezbyde rozpočet a priority jsou někde jinde, takže bude tam zase muset nastupovat Niles, který je spíše střední záložník, ale toho pravýho beka dokáže zahrát a jako náhradník je to za mě v pohodě varianta. Co mi ale absolutně smysl nedává je případný nákup e, Tyrnyho se Celticu. Nic osobně proti němu nemám, ale na pozici levýho beka už mají vynikajícího kolašinače a rozhazovat si momentálně dovolit to rozhodně nemůžou. Právě proto mi tenhle přestup absolutně nedává jako vůbec žádný smysl a celý se mi to jeví jako jenom vyhozený peníze, které se mohly použít na nákup úplně jiných hráčů a primárně na jiných postech. Jo, samozřejmě ten přestup ještě není hotový, není potvrzený, takže nechci říkat, že to jsou vyhozený peníze, ale předem je to vlastně jeden ze dvou přestupů, o kterých se do Arsenálu mluví nejvíc. Tak já doufám, že z pohledu Arsenálu tenhle přestup nakonec nedotáhnou, protože bylo by to prostě zbytečný cash navíc, úplně zbytečný. Další post, kde Arsenál bez sporu potřebuje posílit, je střed hřiště. Zde mám vytypované dvě možnosti, z nichž aspoň jedna by Arsenal určitě mohla sedět, nebo respektive jednoho z nich by měli přivíst. Konkrétně se jedná o Nikola Barelu z Kaliáry a Juriho Tilemance z Monaka, který letošní sezonu hostoval v Lestru. Osobně bych preferoval asi Tilemance, protože už je v Premier League odzkoušený a uspěl během hostování v Lestru, ale obě varianty by byly z mýho pohledu velice, velice pozitivní. Jedná se o pracovitý hráče, kteří jsou zároveň kreativní, což je přesně to, co momentálnímu Arsenalu chybí. Samozřejmě bavím se o kreativitě. Jo, záložník podobného typu zkrátka v Arsenalu není a citelně tam chybí. Ve dvojici s defenzivnějším Torreirou by to mohla být ideální varianta pro Arzenál. Další post, kde určitě potřebuju posílit je ofenzivní záložník, protože s Ezilem nepočítám a v ideálním případě bych si představoval jeho odchod, i když je to asi jenom zbožní přání pro fanoušky Arsenalu. A Miki mě nepřesvědčil natolik, že by měl být hráčem základní sestavy, i když s ním 100% počítám. Mou ideální variantou by byl Pablo Sarabia ze Sevilla, který zažil fantastickou individuální sezonu, ale už to vypadá, že na 99% půjde do Paříže a v době, kdy tohle video vyjde, už možná bude i oficiálně hráčem Paříže, takže proto jsem se ho do tohle výběru už nezahrnoval, jenom jsem ho chtěl zmínit jako ideální variantu, kterou já osobně bych preferoval. A šlo o dvě věci. Jednak on je skvělý ofenzivní záložník, ale zároveň dokáže nastoupit jak na levém, tak na pravém křídle, což pro mě v tomhle rozhodování hrálo dost velkou roli, a je to škoda, protože Sarabia, zvlášť pokud se bavíme o Emeryho herním stylu a tom, že často mění rozestavení, tak on by byl naprosto, naprosto ideální hráč, nejenom individuální kvalitou, ale zároveň i univerzálností. Jo. Já jsem z těch aktuálních jsem vybíral mezi dvěma. Do ušího seznamu se dostal Pablo Fornals z Realu a Ondrej Duda z Herty Berlín. Fornal sice nezažil ideální sezónu, ale to ani celý Villarreal, který se trápil, takže dá se to pochopit a nějak bych mu to extrémně nezazlíval, ale i tak si myslím, že by to nebyla jako špatná varianta. Jako ideální posilu do ofenzivní zálohy bych ale přece jenom nakonec zvolil André Dudu z Herty Berlín. Jednak zažil velice podařenou sezónu, ve který střelil 11 gólů a na dalších 7 přehrál, ale zároveň si myslím, že do agresivnějšího stylu Emeryho by se dělal mnohem lépe než techničtější Ezil s Mikitarianem. Jo, zároveň by se jednalo o můj poslední nákup, celkem bych teda koupil tři hráče, Hermosa na stopera, má do středu zálohy a Dudu na post ofenzivního záložníka. Zároveň jsem vybíral hráče, kteří by nebyli cenově úplně přestřelený a bylo by možné je koupit za přijatelnou cenu, protože moc dobře víme, že Arsenal na přestupy nechce utrácet hodně peněz, respektive Emery nemá možnost utrácet hodně peněz, takže jsem musel se trochu přizpůsobit. Každopádně tyhle tři hráče by Emeryho kádr značně posílili a pokud, pokud, bychom se bavili o tom, že nějaký finance by přišly z prodeje dvojce Ezil Mustafi, které já bych osobně prodal, tak by to mohlo i finančně výjít, protože Arsenal by měl na přestupy něco mezi 40 až 50 miliony liber. Přestože se jedná o nepotvrzenou informaci, je to odhadem, co se tak spekuluje a co já si myslím, že kolik by tak přibližně mohli mít. Z mýho jako pohledu se tady můžeme bavit o tom, že teďka hodně se řeší i Zaha. A já určitě nejsem proti přestupu Zahy. Za mě Zaha je top hráč, rozdílový hráč, navíc fanoušek Arsenálu, takže já si myslím, že i Zaha by byl dobrá varianta a teoreticky uh, místo Andrey Dudy i on by mohl jít. Jenom mě jde primárně. Prostě můj cíl byl mít nebo udělat tu sestavu ideální pro Lakazeta s Aubou. Pokud by do týmu přišel Zaha, tak by se pravděpodobně hrálo 4-3-3 nebo nějaký prostě rozestavení s křídlama. A tam už se bavíme o tom, že teda uh, Auba by musel na křídlo, s tím, že jedno křídlo by bylo zaha, že jo? Druhý křídlo by teda hrál Auba, a Auba prostě na tom křídle nehraje úplně tak ideálně. Takže takový, takový je prostě můj pocit, že spíš by se tam hodil Andrej Duda, ale zaha je samozřejmě individuálně taky fantastický hráč a do systému arzenálu si nemyslím, že by měl problém se nějakým způsobem vejít. Chytřejší nebo možná větší detailisti by si určitě mohli všimnout toho, že v systému, kterým jsem vybral já, teda na dva útočníky, by měl být nějaký náhradník, taky v útoku, ale i na tuhle variantu jsem myslel. V případě, že by se zranil Auba nebo Lakazet, tak by se pouze přešlo na rozestavení 4-2-3-1, s tím, že na pravý křídlo by se přesunul Miki, což není jeho ideální pozice, ale dokáže zde zahrát podle mě velice kvalitně a druhý křídlo by měl na starosti Ivoby. Díky tomu by teda odpadla nutná kopie dalšího útočníka, na kterého už Arsenal stejně jako ty peníze nemá. Jo. Takže můžeme se tady bavit o několika různých variantách, ať už je to Zaha, nebo je to Ondrej Duda, případně ten Sarabia by byl za mě úplně jako ideální, ale jde o to, co Arsenal chce, zase pokud koupí Zahu, tak je to Angličan a Angličanů v Arsenalu moc není, je to zase něco, co si myslím, že anglický týmy by měly mít v týmu aspoň nějaký Angličany, Můžete se podívat na můj lesterek, já to ničím s angličanama, že jo. Takže angličani mají kvalitu, současní angličani mají kvalitu, jenom je to o tom, že jsou samozřejmě dražší než hráči ze zahraničí. Takže asi tak. Tohle je moje ideální varianta, jak poskládat a vylepšit kádr arzenálu, s těma málo finančníma možnostma, který mají k dispozici. No a vy mi dejte vidět do komentářů, jaký změny byste udělali vy a zkuste i rozepsat důvody, třeba proč byste nějaký hráče vzali, ale jenom připomínám, myslete na to, že arzenál má omezený rozpočet. Jo, takže nekupovat nějaký extra hráče, ale zkuste popřemýšlet na tom, že kteří hráči by byli za nějakou rozumnou cenu teoreticky k dispozici a zároveň by ten kádr zlepšili. Takže pro dnešek už je to všechno. Mějte se přesně tak, jak chcete, a zatím ahoj, ahoj.